Ty vole, kdo z vás dvou vydrží déle na jedné noze? Stát na jedné noze. Já si myslím, že Ziky. Na to jsem měl říct já. Kdo z vás dvou je větší závislák na telefonu? To si myslím, že ty. Já si taky myslím, že já. Já jsem na něm furt. Snapchat, Instagram, jedu si Snapchat, Instagram, jedu si Snapchat. Si to můžu vstoupit, tak tamhle Pokémoni tak... To je pravda. Metapod. Kdo z vás dvou víc čte knížky? A few moments later. One eternity later. Láďa. Protože já nečtu absolutně vůbec, takže myslím si, že on aspoň jednu knížku za rok přečte. Máš pravdu. Kdo z vás dvou má lepší vkus na holky? Určitě já. Já si myslím, že já. Ty žádnou nemáš. Mám. Ale ty máš taky hezkou holku. Tu tvoji nikdo neviděl nikdy. To je pravda. No dobře, tak si vyhrál, no. Dík. Kdo z vás dvou je lepší zpěvák? Já. Tak zaspívej. Kde domov můj, kde domov můj. This is how one song can change your life. Kdo z vás dvou je větší fanda Jardy Jaga? Two hours later. Já. Já si taky myslím, že ty. Jsme kámoši. Jste si víc podobný. To je pravda. Kdo z vás dvou umí lépe vařit? Si myslím, že Láďa, protože já nemůžu vařit ani půjde, kde umím vařit. To je pravda. Kdo z vás dvou měl lepší vysvětlení v 9. třídě? Já tam ještě nejsem. To asi ty, já už to ani nepamatuju. Já jsem byl dobrý student, ale. Neznamená ti, jo? Tyjo, v devíce asi už ne. Kdo z vás dvou je chytřejší? Já. To vím. Kdo z vás dvou by došel dál na podpatcích? Já si myslím, že já, protože já mám v těle takový ty holčičí půdy občas, takže si myslím, že já. Proč v tom nepřijdeš teda? Se tak stydíš, jo? Chodit, ty no? Okay. V obleku, v šatech a v podpatcích. Okay. To si budeme pamatovat. A ty se vyholíš do plešky. Kdo z vás dvou je v kabině víc slyšet? Tyjo, to je těžký. To je těžký. To je velká rivalita tady mezi náma. Taky se myslím. Tak já určitě. Ty nesedí v kabině ani. Já už ani nesedím v kabině, takže Láďa určitě. Je to blbý, co? Kdo z vás dvou dá v dalším zápase gol? Tak tohle je výborný. Počkej, já to znovu vytáhnu. Kdo z vás dvou má větší suspenzor? Čekaj. Co jako na to mám říct, ty vole? No pravdu, no, pravdu. Já? Šimon žádnej nemá. Tak pojď něco dobrýho. Namíchej tam něco. Kdo z vás dvou má větší číslo bruslí? Láďa. Určitě. To je asi pravda. 100%. Kdo z vás dvou je větší bordelář? No právě přesně to jsem myslel. Má tam bordel, jo? To je těžký, tak já bych dal remízu jako. Kdo z vás dvou je větší provokatér? Jako, jestli na ledě... Určitě na ledě. Na ledě je větší Láďa rozhodně. No ty taky jako se snažíš hodně. To jo, ale já se do toho pak, já vždycky pak jako odejdu pryč, abych to dostal na držku, no. A co jim třeba na tom ledě říkáte, že je tak náhodicky než pěte? To bys musel vypípat. No to mě zajímá, ale... Tvoje máma je... Sluníčko. Kdo z vás dvou bude mít za rok lepšího kýra? Šimon Jelínek, určitě ti to vyroste, já ti věřím. Ale už mi to začalo růst. To čeho jsi mi to jako napustil? To je tvůj šejkr? Ano. Kdo z vás dvou by něco prásknul na Patrika Machače? Láďa. Ani jeden z nás by na Patrika nic neprásknul. S
jsme kámoši. Jsme kamarádi. Kdo z vás dvou bruslí rychleji? Šimon. Tady nic není, vole. Tak už mi tady ta otázka. Kdo z vás dvou je lepší hokejista? Láďa Zikmund. Protože... 2 hours later. Chtěl bych taky dávat takový gól, jako dává Láďa. Pojď ke mně. Kdo z vás dvou má lepší střelu, auto a holku? Já. Láďa, já nemám střelu, auto ani holku. Ty jsi říkal, že máš holku. Kdo z vás dvou je horší řidič? Si můžem dát závod. Tak jo, kolem zimáku. Okay. Na dvě kola. Ty nemáš auto, vole. To je pravda. Takže jsem vyhrál. Takže jsi vyhrál. Díky. Klapka, teď. Máš to obráceně, vole. Kdo z vás dvou by snědl první misku čili papriček? Kdo z vás dvou by snědl misku čili papriček? Pšš, tady se snažím mluvit. Kdo z vás dvou by první snědl misku čili papriček? Láďa, si myslím. Tak uvidíme. Martine, pojď sem. Děkujem. A to máme jako si každý dát jednu, nebo jo? Ty krás. Jasně. Nemáš? To nemůžu celý. Já nevím, jestli můžeš. Ty jsi malej, tak co to s tebou dělá? Tak na zdraví. Čau. Pálí, jo? Je, rozkousal jsi to? Jak jsem to sežral, ty? Láďo, v pohodě, jo? Zatím, jo? Proč ještě? To mám misku plnou. Já jsem to neviděl, musíš ještě jednou. No, ne, nedal jsem si, nebojte. Tak do druhý nohy, jo? To si děláš srandu, ne? To je herec. Hej, jsi to nemohl vydržet, to mi neříkej, ty vole. Hodnýho nepálí, to si pamatuj. Přesně, poctivý nepálí, vole.